Zdravím všechny příznivce hudby a kytary na iDnes TV, na našem kytarovém workshopu, na kterým se budeme týden co týden setkávat. Jmenuji se Tomislav Zvardoň a účelem této školy bude seznámení se s různýma kytarovýma technikama, pochopení hudební harmonie a vztahu v hudbě, improvizace a naučíme se aranžovat vlastní kytarový part. Seznámím vás s různými hudebními styly moderní populární hudby, jako jsou pop, rock, jazz, funky, reggae. Představíme si významné hráče, kapely či skladby. Kytaru můžeme dělit v podstatě na dva zásadní modely, a to kytara elektrická nebo kytara akustická. Kytaru akustickou rozdělujeme na kytary s rovným výkem, takzvaný flat top, a nebo kytary s sklenutým výkem, takzvaný arch top. Kytary s rovným výkem můžeme rozdělit do dvou zásadních kategorií, a to je takzvaná kytara klasická, na kterou natahujeme převážně nylonové struny a používá se v klasické hudbě nebo v jazzu, někdy taky nazveme nylonkou nebo španělkou. A pak kytara takzvaně folková, na kterou natahujeme struny kovové. Druhým typem jsou takzvané kytary arch top. Kytara se pozná tím, že je přední a zadní výko je klenuté a že oproti kytarám s rovnou deskou nemá uprostřed nástroje otvor, ale pouze dva F výřezy. S touhle kytarou jako první přišel koncem 19. století přední světový kytarář Orwell Gibson a kytara byla hojně využívaná v 20. a 30. letech ve swingových orchestrech a využívá se do dneška. Kytaru elektrickou, jak byste si mohli myslet, nedáváme do zásuvky, ale používáme k ní zesilovač a šňůru. Ostatně správný název není elektrická, ale elektrofonická kytara. Elektrické kytary máme jak masivní, jejich tělo je tvořeno masivním kusem nejčastěji dřeva, případně jiných materiálů, jako je plexisklo nebo kompozit, a nebo kytary lubové, nebo taky nazývané jazzové, jejich konstrukce je velmi podobná jako u akustických kytar. Na to, abyste mohli elektrickou kytaru používat, potřebujete krom vlastního nástroje taky ještě kabel a zesilovač. Důležité je, abyste si nástroj uměli vždy perfektně naladit. Kytara, na rozdíl například od piana, kde jeho daleko masivnější konstrukce dovoluje ladit například jednou za čtvrt roku nebo dokonce jednou za rok, se musí ladit daleko častěji. Neplatí dokonce ani to, že byste si nástroj naladili, odložili ho na noc do futrálu, ráno si ho vzali zpátky k sobě a kytara by zůstala naladěná. K tomu, aby jsme kytaru dobře mohli naladit, nám slouží takzvané ladící mechaniky. Čím kvalitnější bude materiál a samotné ladící mechaniky, tím můžete dosáhnout daleko pevnějšího a lepšího ladění vašeho nástroje. Pamatujte, že váš nástroj musí být vždy perfektně naladěn. Protože ladění spolu s rytmem jsou hlavními atributy hudby a o tu nám přece jenom jde. Pokud nebude váš nástroj dobře naladěn, může to znít i takto. Pojďme si nyní ukázat, jak kytaru správně naladit. Kytaru můžeme naladit v takzvaném klasickém ladění strunu E, H. Pardon, možná jsem zapomněl se zmínit o tom, že kytara má 6 strun. Samozřejmě existují nástroje 7-strunné nebo 12-strunné. My zůstaneme zatím u klasické 6-strunné kytary. Takže ještě jednou, struna E, H, G, D, A, E. Pokud si nemůžete zpočátku zapamatovat názvy strun, můžete si pomoct takovou malou dětskou říkankou. Emil hodil granát do atomové elektrárny. Máme první píseň s textem. Na kytaru můžeme použít i jiná alternativní ladění, jako ho třeba používal Jimi Hendrix, kdy podladil všechny struny o půl tónu dolů, nebo dokonce o dva tóny dolů, tak jak to známe u Zacha Wilda, kytaristy Ozzyho Osborna, nebo použít jiná ladění, takzvané open ladění do akordu, kdy podladíme například strunu E na tón D a tak dále. Jak tedy kytaru správně naladit? Máme několik možností. Buď využijeme svého spoluhráče. Karle, prosím tě, zahrál bys mi E. Zahrál bys mi, prosím tě, H, Karle.
Takhle, takhle bych ho mohl poprosit, aby mi zahrál všechny tóny, které na kytaře, všechny struny, které na kytaře mám, a kytaru si naladit. Pokud nemáme spoluhráče u sebe, můžeme použít jakýkoliv jiný nástroj, který je pevně naladěn, například piano. Takže máme naladěnou strunu E, potřebujeme dál naladit strunu H. Velmi jednoduchým způsobem zmáčkneme strunu H na pátým pražci, 1, 2, 3, 4, 5. Zahrajeme a k ní strunu E. A podle potřeby háčko dotáhnu nebo povolím. Pokud budu chtít naladit Gčko, zmáčknu ho na čtvrtém pražci. Pokud budeme chtít strunu D, opět na pátým pražci. Pokud strunu A, opět na pátým pražci. A pokud strunu E, zase na pátým pražci. Je to velmi jednoduché. Dalším způsobem, jak velmi jednoduše naladit kytaru, je použití tzv. Elektronické ladičky. Tenhle způsob je velmi oblíbený pro svoji jednoduchost a funguje následovně. Ladičku stačí zapnout, zahrát příslušnou strunu a ladička už nám jenom ukáže, jaký tón hrajeme, případně jestli je níž nebo výš, a potom pomocí ledek či rafičky strunu podle potřeby doladit. Takhle to můžu udělat s každou strunou. Kytaru velmi rychle a přesně naladit. A za domácí úkol si zkusme sami naladit kytaru. Já vám zahraju strunu E. Ještě jednou. A vy zkuste sami podle návodu, který se vám dal, kytaru doladit. Pro kontrolu můžete použít jak elektronickou ladičku nebo piano, anebo můžete si kytaru zkontrolovat podle mě. Struna E, struna H, struna G, struna D, struna A a struna E. Přeji vám hodně úspěchu.